V dnešním videu se koukneme na top 3 nejtěžší levely v Geometry Dash. Samozřejmě je to jen můj názor, ale jdeme na to. Třetí místo za mě dostává Sonic Wave Infinity. Jo, tenhle level je hodně náročný a taky dost pěkný. A prostě je to jako fakt těžký ho dokončit. Takže cením toho, kdo to prostě dokončil. Jdeme se na ní kouknout. Jinak za 15 lajků uděláme další díl a tam si jich klidně ukážeme ještě víc. Jinak teď tady za mě přijde hodně těžká část. S touhle myškou prostě tohle je fakt insane. Musíte fakt dobře kliknout a je to fakt rychlý, takže hustý. Tohle je za mě jedna z lehčích částí, ale furt je jako mega těžká. Ale jako ta kostka je podle mě jedna z vlastně z lehčích částí určitě. Jinak určitě napište do komentářů, jaký si myslíte, že vy jsou nejtěžší levely. Určitě fakt pište. Doufám, že YouTube mě při tomhle videu nezakáže komentáře. Takže uvidíme, no. Druhé místo zabírá The Golden, což je taky hodně náročná mapa. A pojďme se na ní kouknout, jinak jo, je fakt jakože těžká. Samozřejmě je také extrémně pěkná, protože jako ten, kdo na ní pracoval, tak si s ní dal určitě zabrat a jo, je fakt pěkná, je fakt pěkná. A zase, jak si můžeme všimnout, je tady zase ta šipka, protože ty šipky jsou většinou fakt jako nejtěžší, co vlastně můžete umět. Ale samozřejmě někdy jsou i těžší i jiné věci, třeba na prvním místě. A šlo tu šipku nebudeme mít, ale na těch dvou místech ta šipka je celkem často. Já myslím, jako, že tenhle level je fakt jakože těžký. A prostě jako nevím, kolik by se na to museli strávit. První místo za mě zabírá Tartarus, což vlastně je asi jeden z nejkratších levelů, co tady dneska máme. Ale i tak za mě je dost těžký na to, abyste ho dotěli, ale právě v tomhle levelu se až tolik nepoužívá ta šipička. Jdeme se na ní kouknout, jak má dost dobrou hudbu, ale jako u všech se mi ta hudba líbí a je zase strašně propracovaný. Takže pojďme se ho pustit. Jinak můžeme taky slyšet ten hráč, co to dokončil, že fakt jako hodně kliká, takže jo, asi můžete poznat, že to není, že jako první level v Geometry Dash, kde párkrát kliknete a máte to hotový. Ale tohle je trošku jiný level, jo, nechci vám nic říkat.
Jo, jinak tady už dneska končíme. Dávejte like a odběr a já se s vámi zatím loučím. Zatím čau.